to tak přes držku, no. Mhm. Hej, já se tady ve třech normálně. Čau čau, hoši, nazdar. Zdar. Čau čau, jenom... Jo, jenom chci říct, že ti lidi... přijdou, no. Flygun a Pepa dohrávají ten turnaj, s tím mám, myslím, počítám. Heize to tam má taky v názvu, ten už by měl přijít na ten Discord. No a když tak to nějak doplníme, no. Já jsem zjistil, že nejlepší je to tak nějak v 10 lidech, prostě. No, reverend, tak ty bys chtěl, no. Až uvidíš. Okej, okej. Event říkal, že je ready. Dobře, dobře, tak já to zatím zapnu, ať lidi ví, no. Okej, paráda. Okej. Jinak co Rob? Máme info o Robovi. Já ani nevím, jestli streamuje. Počkej, teď Bulls s náma chtěl aj to. Tak jo, tohle video má 12 minut, ale jak je na tom ten Herdin? Já jenom abych nebrzdil zase, už náhodou se nejde hrát Herdin, is in just chatting. A až Pavla, hele, jestli někdo koukáte na Pavla, jo, teďkon doslova šli na Gus Gus Duck. Tak jdem asi na Susi Husi, no, počkat, tak možná to dokoukáme potom. Okej. Okay. No já půjdu cvičit po novém roce, přátelé, po novém roce. Ale mezi svátkama asi zajdu. Čau, ale ať skončej, ty vole. Jak ono se to tam dělá? Očkej, já to musím vygooglit, ty vole. Oxygen not included, gym room. Duplikant Athletics Gym, Francis John. Budu dneska říkat, že by se taky přidal, no. Večer, who knows? Akorát to zřejmě padá Gus Gus Duck. Gus Gus Duck! Gus Gus Duck! Aspoň to zkusíš, ne? A tyjo... Pavle, dneska... Já nevím, no. Vyře pořád... Pavle, děkuju za ten recept. Chceme na Gus Gus Duck, boys. Já jsem teda chtěl zkusit něco jinýho, ale... Oxygen not included... Ale Gus Gus Duck ne, Pavle. Já jsem myslel, že zkusíme něco novýho. Já Gus Gus hraju s ostatníma. Jo takhle, aha, už to chápu, okej. Okay. Kachny dobré, já jsem chtěl zkusit ten Pummel Party. Já to tady jsem... Tak ještě se domluvíme, no. Heizet říká, že na ní nemáte čekat. Jak nemáme na ní čekat? Co to znamená? To znamená, že nepřijde, nebo to znamená, že... Jste zatčen za ilegální distribuci federálních přídělových lístků. Půjdete s námi. Je on dohrává mafii. Nějaký pumpař mě prásknul. Řekl jim, kdo jsem, a policajti donutili mámu říct. Nemáme čekat ve stylu, jakože... Prostě bude mi to trvat, nechci, abyste na mě čekali, nebo ve stylu nečekejte na mě, seru na vás. Jako když budete mít něco jiného, když nás nebude dost, mi to fuk. Tak je nás šest, Heizetem asi 7. S tím by to bylo akorát v 8 Pummel Party, no. Otázka je, jestli to lidi chcou. Nevyhlásil si Mimra, já vím. Mimr roku bude... Krepík, no. Krepík zandává zase. Tak má i v názvu Pummel Party, jo, no. Okej, okay, no, tak je teda otázka... Jakou hru budeme hrát, no? A kolik nás je teda? My jsme 4, Heizet říkal, ať na něj nečekáme, což nevím, jestli znamená, jako, že na něj máme počkat, anebo jestli... teda jestli, že přijde pozdě, nebo jestli přijde vůbec. A zareaguje na nějaký podcast, ne? Ne, on hraje mafii. A Pepa se Flyganem hrajou ten turnaj. Dohrávají teďka, mají poslední kolo. Když nás bude méně, tak můžeme zkusit i něco jiného, třeba ten Pummel, nebo tak. Jako záleží. Mně je to osobně jedno. Jo, mě asi taky, jako já ten Pavel klidně koupím. Mně to taky jedno, taky ho nemám, no. Akorát prostě, když budeme takhle na Discordu toho Pummelu 8 lidí, tak se lidi bojí, že to bude way to dank, no.
No a ten Pamel ale není susi hra, ne? Jako, že bychom měli mít důvod se hádat. Ne, to je party hra, no, to je... No, tak to jako zase nebudem, možná se nebudem překřikovat, víš co, jako no, u toho... No, nebo dál třeba Fane zase, no. Fane je zase pro víc lidí, jak si myslíte. Právě, Fane je takový jako civilní ve vysokém počtu. To bych spíš domluvil, až nás bude víc, no. Jako já se toho Discordu nebojím, když se určitým lidem řekne neřví zbytečně, když mluví další dva lidé, tak to určitě pochopí. A... Ne, já si myslím, že to bylo hlavně o tom počtu, jako ten minulý týden to byl strašný cancel, protože nás tady bylo tak 14, jo, ale když je, ta, když je ten barák, ta mapa, kde se dá prostě úplně krásně dedukovat a je tak 10, maximálně 12 lidí, tak to je úplně jiná hra, mi přijde. Jo, jak jsme to hráli včera, tak to bylo dobrý, no. To bylo good. Hele, a to, jaký jsou ty Piráti, ty Trash Pirates, jak jste hráli? To je jenom pro 4, ale. To je srač, nebo jako kluky to nebavilo, no. Okay. Na Steamu to má 61% hodnocení, mě to celkem bavilo, ale prostě je to takový, je to arkádovka, no, je to takový arkádový raft, kde procházíš jednotlivý levely. Jo. A to je tak nějak všechno, no. Rozumím. Počkej, já zkusím napsat Spikeovi. Chat pouze pro sledující, kurva, fix. Teda, cože, já nemám sledování u Spikea, to je nějaký divný, ne? Děkujeme za follow-up, ty Herdin. Počkej, Herdinu to tady nefollow. Takže takhle, Herďo, rozumím. To asi budu muset ještě zapakovat ten pohovor, abych byl u toho. Do prdele! Kdo mi vzal baterku? Dám, Herďo. Nemohl ti někdo vzít baterku, když si nepingnul? No mohl, kámo, já mám jednu a... Ej, nemám... už jdou, já jsem nechtěl, já to nemůžu napsat. Mám. Já potřebuji počkat 2 minuty. Vůbec, ty moje. Já musím počkat minutu a půl, než mu to můžu napsat v tom follower chatu. On si šil, že se mu dal follow, ty vole. Prej, takže takhle Herdy jde, tak to ten pohovor bude muset zopakovat, až tam budu i já, ty vole. Robert, vy budete roleplayovat? Jo, určitě. Já se chystám. Jo, já taky, těším se, no. Beprdno. Přesně tak, máš nějakou představu, co budeš, nebo? Přemýšlím se nějakým senilním starým člověkem, no. Tak to máš roleplayovat něco jiného, ne? Jako roleplay většinou, že máš mít jinou osobnost. Vtipný, no, vtipný. Takže, mute Cerberus. Jsem chtěl říct, že budu roleplayovat hlupáka, ale to jako to si taky naběhl, no. Okej, co si řekne ten Spike? Já nám energy náboje. Vrita krek, vrita flash? Čičil, uklidně to. Nemáte energy? Nemám vůbec, nemám. Tak pojď back to, jestli nemáš náboje, děj. Já mám jenom shotguny, prostě shotgunu. Tak to už měl říct, že máš náboje. Jako na close to můžeme vyfightit. No, ale nedám, jeb na to, pojď do piče. Tak když budeme pointy, tak vyfightíme něco jiného. Herďo, díky moc za nabídku, rád bych ji přijal, ale máme poslední 2 dny na tryhard ranku a já to mám v rámci challenge a mám demo na 2. Aha, chybí mi poslední 2 ranky. Oni to budou chtěli rozběrnout, ale oni nemají divino, oni mají válku a tu. Fakt? Válku rytu, válku. Totiž konec týzny, nebo takzvaný. Dobrý. No, tak Spike tryhardí ranky. No, tak když tak doberem, jako, když tak doberem. Třeba na to barotrauma se necítíte, jak Rob minule zmiňoval? Ty vole, barotrauma, to by asi nešli zase někteří, no. Jo. Jako barotrauma je skvělý, ale vyžaduje určitou jako pozornost, kterou třeba... Někteří z nás určitě nemají, ale... Vedry není ani online, ne? No, Vedry není ani online. Uh-huh.
A jak dlouho mají hrát to CSko, Pepa s Flyem? Hraju teďka poslední kolo, rozhodující, ono je to 4-4, prostě e-sport mezi streamerama a hraju prostě poslední game. Už budou mít bájna. Game. Oni to nebudou. Měli for. Okej. Okay. Já to, že Pepa co ho zandá, no. Co ten hojzet? To se mě nikdo nepozdraví, to je káta. Jsi říkal, že na tebe nemáme čekat? No. Ale někdo to psal, no. Ahoj. A kde to psal? Lidi z chatu. To byl nějaký liar liar? Hajzet říkal, že na ní nemáte čekat? Jo, tak to je permaban, už to vidím. Už to vidím, krysák, ty vole. Tak v pořádku. Nic takového jsem neřekl doslova. To je ten samý člověk, který minule u tebe v chatu, Pavle, psal, že nemám ani střední školu, nevím, co to jako na mě zkoušuje. Ale... Jo, takhle. A máš střední školu? Máš vtip, střední školu? Jako... Ano, mám střední školu. Na co, když jsi streamer? Za to se nemusí stydět, jsou úspěšní streameři bez střední školy. A, no. Jo, ale... Doslova to řekl, doslova... Co? Co jsem neřekl nic? Já chápu, že jsem dement, jo, ale nic, jako střední školu mám, jo, je to náhoda, ale mám jí. Napsat k Snapy, s nima taky hraje, ne, jo, aha, Snapy s nima nehraje ten turnaj. Gimple není ale škola, jako... proč vždycky to, že Gimple není škola, píšou lidi, kteří ještě nedodělali ani druhák, ty vole. Jako Gimple není škola, pokud s tím chceš jít někam do zaměstnání, čistě jako se střední, no. Gimple je taková prodloužená základka, ale jinak je to stejně, hele, já jsem taky Gimplák, jo, já jsem taky Gimplák. Jako je to pravda, no, je to pravda. Ale prostě žádnýho zaměstnavatele, jako, to tě nepřijme na základě toho, že máš Gimple, no. To jo. Ale, jakoby, je to střední škola, že jo, jakoby. Aha. Ale stejně v životě skurvíte všechno a nic se vám nikdy nepodaří, takže jedno, jako máte školu. Přesně tak, musíme pozitivně myslet. Smyslte se s tím. No. Čím dřív se s tím smyslíte, tím šťastnější budete. Tyhle, já jsem YouTube. Všichni tě nesnáší. Tyhle, nechte toho, tady tyhle demotivační keci, ještě začnou být streameři a budou nám vyžírat publikum. No, prostě, tak jsme, je nás pět tady, tak pojďme asi klidně zapnout husy, ne? Můžeme jo, začít dát a jsme v podstatě na džonu. Dva ještě jsou na cestě, další asi dojoinujeme, mojí moc určitě někdo bude mít zájem. No. Ještě někdo píše, že Marvex by chtěl. Jako cítím ještě pár her z těch husiček a už to budeme ovládat hodně, no. Už teď, vole, jak tam čekujem ty susitásky a takové věci, už se to dostává do takového stavu, kdy to moc známe. Ty vole, akorát nemáme rád tu mapu, jak je to město takový, to je hrozně. Tak my to moc neumíme, ale to je spíš na město je na hovno, mě baví ten jako barák hrozně, no. Strašně. Duklok je, myslím, online. Ty vole. Dušlok nikdy nepůjde, ty vole. Doslova se jmenuje Ducklock a nehraje prostě hru, kde jsou kachny. A jo. Ne, tak jako já jsem to dneska nechtěl tolik hrotit, no, ale je fakt vidět, že člověk musí aspoň oznámit. Ty mám přemýšlím, ještě já jsem měl nějakou hru, ty vole, a bylo to něco jako Barotrauma, ale bylo to mnohem víc casual. Takový her je docela hodně zajímavých. Jako klidně můžem někdy dát, ten kill. Jo, už to přidali ten emote. Nice. Ten Pepa. To je ono. What the fuck? Ten Robův pok? Já se bojím normálně. To je přesně ono. We need to go deeper, si myslí. Jo. No, jednoduchý barotrama je we need to go deeper, ale to je přes internet strašně na hovno. To je fakt jako, to si musíš pomodlit Kaláhovi, aby ti to prostě vyšlo. Spojit takhle. Jako klidně něco méně susy a více failového, jako třeba tu barotramu, tak by mohlo být docela sranda, no. No to jo, ale to fakt jako... To si musíme domluvit, protože jsou tady lidi, kteří by to asi jako nevzali, no. Já jsem potom včerejšku to nechtěl nějak domlouvat na sílu. Já myslím, že s tím roleplayem budeme hned mít zase co dělat, jako. Jo, to jo, 100% no.
Já doufám, že tam bude co nejvíc streamerů, ať se to zase propojí hezky ta scéna. Jo. A jenom čekám na Mazi, až to založí, ale si to udělám sám, co? No, Mazi nás ani neslyší. Je stlumenej. Tak založ. Nebo teda, jestli to umíš štelovat, já bych to udělal, ale nemůžu. Já bych to založil, ale já si mám blbý zkušenosti, já jsem to jenom založil a lagovalo se to, no. Aha. T-Mobile. Takže... T-Mobile, no, kežby. Kežby. Hele, moc chcete teda někdo hrát? Chcete to někdo vyplnit? Štory, Nugete, Fando... Hedriku, tebe vidím, no, bohužel na Pump Party to nevypadá. Na Pump Party v 8 letech a já se toho bojím upřímně. Jak zdravím Edmond, děkuju moc za flaštičku, jsem ukazoval. Děkuju, pozdravuju zpátky Michala, Lukáše, Jakuba, Vojtěcha. Kdo jsi chtěl ty hajzete hrát? Mně je jedno, co budu hrát do té doby, dokud budu hrát s tebou. To jsem chtěl slyšet, děkuji. Mám tě rád. Jsi dobrý přítel. To zní jako něco, co bych řekl já, no. Ale ty seš toxic streamer. Wow. Já jsem cítil jenom, to je něco jiného. Okej. Ale jinak jako upřímně bych si docela zahrál Fane, ale je mi jasný, že to asi úplně neprojde, takže... Fane, to je pro 12 lidí, no. Není, když se to dohrá, ty vmíň. To se by to bylo doslova stejný jak husy, že jo, tam se taky dává půl nás tak akorát na deceit, jaha, to já nesmím stáhnout ani náhodou, ty jo, vole. Jo, taky nemám vtažený deceit. Ale fakt, že to říkal Konde, no. To říkal Konde někrát. Deceit už má nějak, jo, on má víc, že jo, on když vycházel, tak měl nějak 6 giga, ale teď má nějak 20 snad. Jo, já jsem ho odstranil minulý týden, no. Jo, koukám, že Konde hraje teda s Viktorkou asi fajn, že jo. Lul. Počkej, na Epiku je Free Loop Hero dneska. Jo. Jo, Lubino je peška, tyjo, to není ani pěknu, rok ale. Stará hra. Tak čtvrt, no. Indie. Jsou magoři. Counter Harper. To je drsný, ale fakt doporučuju. Nenechte se odradit grafiku, je to fakt dobré. Ale ta grafika k tomu docela sedí. Jo. Tak to já si jdu redeemnout balíčky na FIFA, to se nedá nic dělat. Ježiši Maria, už to začíná. Dobré. Vaše FIFA. Fifka. Tebe jenom štve, že si ještě neotevřel ikonu, to je celý problém. Já prostě jenom nesnáším fotbal. Já taky nemám rád fotbal, ale FIFA nebaví. Poslední frag. Nebo nemám rád. Poslední frag od toho ukončit Flygana, no. No, tak to. Za chvilku nás bude dost nehusí. Jo, mám minimálně jednoho moda, co bych chtěl, Mazi má toho reverenda. Jo, jako a to je když tak, mám nějaký lidi, no, ještě. Jo, a v 10 je to ale takovej ideál. Právě jsem říkal, tak 8 až 10 lidí max. Buď to je to tou mapou, anebo tím počtem lidí, no. Ty už zbývá poslední Flygun. Můj bude nějaký BM, ne? Utraj ze solidarity, pičky. A ten Neymar do prdele. Stylovej závěr, ty vole, ho tam ukončil díglem do hlavy Flygana Artix. Jako poslední kill úplně. Hustý. Okej, Dakar zjí do chatu. Flygun se dopustil hru. Počkej, já to musím vidět z jeho POVčka. Dva bodíky do té... Kurva, ale já jsem dostal Shukera, já ho tady nevidím nikde. A uvidíme se teda na tom, no, na Fall Guys, to možná, můžete vyhrát. Možná nepřijdu už. Možná umřeš? Možná umřu zítra. Neumírej. No, každopádně už nemůžeme hrát, jo. Teď už bohužel ne, no. Jdete o stříbro, to je furt o čest, furt jako můžete prostě ne, na to být lepší jebu, než na to pěkně jebu, Barča už mi napsala SMSku, že se se mnou rozešla, jo, takže je to nádherný. Ale jako, víš, když možná jí prostě ještě napíši, že jsi byl lepší než Snapy, tak je tam jako ne, možná to jí vůbec být, nezajímá, ne? To jí vůbec nezajímá. Ježiš vás. Dobré, Ori, ne, my už musíme na susi husi. Jasně, díky, čau, měj se, díky. Čus.
Tak, hoši, hráli jste jako bohové, díky. Ve středu Fall Guys, to už jenom, to už... Ty vole, on... Kero by mohl mít by default ban, jako vše, no, ve všech... On prohrál proti Xnapimu? What the fuck? No, takže Hernandez. Hernandez? A co ten Mikýř, Pavle? Já jsem se s ním o tom bavil a... Jo? No, já jsem byl na té charitě nějak 3-4 dny zpátky. Akorát to no, by měl čas. Já jsem mu napsal a on řekl, že v pondělí prostě má prémiový streamy, no. Jo a jo, vlastně, to je pravda. On to vlastně dělal. Prostě oba dva, aha. No nic, tak to začneme dělat zase v neděli, no. A i nezačali jsme to dělat v pondělí kvůli Malíškovi. No. No, a on tady pak kolikrát není, ty vole. No teď tady poslední dobou je docela. A pondělí tady bejvá i Konde, no, jako... Projevil se to jako takový superior den, ale kvůli tomu Mikýře bych to dal jednou v neděli. Ano. Masi založíš to? On se zase mutnul! On říkal, že většinou to nezakládá ani on, že to máme jenom založit. On dělal Pepa většinou, no. Jaj, takže říkáme na Pepu. Pepa má vole moc a on má prostě napoleonský komplex jak hovado, jo. No. Tak on to založit já. Tam řeší ten Pepu. Já to mám sub-button, musíš tam hodit. Jakáčko? A prostě beru tvíč revenue. A kterou mapu jsme ještě nehráli? Jsme hráli je docela jako hodně vlastně, ten Manor je dobrý, jako... ten mě baví nejvíc asi. Ne, ten Manor je dobrý, ale už ho máme na šprtany docela, no. A pár si říkáme si díky tomu není dobrý, no. To je právě dobře, si myslím. Já když nastavím počet hráčů nějaký, tak už to nejde potom změnit? Jo, jde, všechno, úplně všechno. Vykládám tak 10 a... A i ta mapa jde změnit. Jo, tak pohoda. Tak já to založím. Okej, okay, no. Hele. Tak co, jenom jako tam nastavím počet... Čau Merichare, jak se cítíš? Čau. Čau? Dobrý podka. Dal jsem call na Discord a... Ne, dobře, už jsem tady. Jako nečekal jsem, že prohraješ proti Xnapimu, ale... Tak když už je tady Pepa, tak to založí Pepa, no. Tak to založí ty, Pepo. Já jsem vyhrál. My jsme vyhráli proti Xnapimu. Já jsem vyhrál obě hry. A Flygan tam měl napsaný, že kdo prohraje, tak jde proti RTXovi. No však jo, ale tam je to jakoby Xnapy, loser bracket automaticky šel, tam RTX. Já jsem šel automaticky do loser bracketu, že jo, protože jsem good gamer. Aha. Založíš to teda, Pepo? Můžu. To je zajímavý. Ale RTX porazil Xnapyho v LoLku. Jo. Jako fakt? Jo. No, porazil jako jsem měl tam měl Foresta, měl tam Reklese a Brexio. Porazil jeho. Reklese, a ty jsi Reklese. Taky nechápu. No tak Snapy není hrotič, no. Ty vole, kdybys to viděl, jak to tam dával. Hrozný. Ta Akali to bylo něco, ty vole, zase. Dobré. Do Xnapy? Jo. Kam pošlete kodíček? Ale my jsme měli jako strašně dobrý AD carry, takže my jsme obě hry... Tady vykecá, tak možná ho dá na Discord. My jsme obě máte... hry hráli okolo AD carry, takže to bylo dobré. Máte ještě někoho? Máme 3 místa volný. 3 města? Liduško, no, jdeš. A co jen Konde, toho jste zkoušeli teda? Jo, Konde si domluvil Fane. Je to tam. Jasné. Jako... Takhle, než to začnu dávat svým moderátorům, jestli byste tam nechtěli zase nějakou šílou nebo tak něco. Jo takhle, takže sexista. Liduška jde. Liduška jde, okej. Okay. Liduška jde, tady vždycky, to je pro každou špatnou. Jestli nevadí, že se přidám. Čus, chlapíčku. Jo, to je můj mod, no, dobře. To bylo značením řečeno úplně. Ahoj, Melíšku. Čus, on už si otevřel Prime balíček? Já nemám Twitch Prime, Amazon Prime teda. Já jsem ho teď jsem ho otevřil. Wow. Já nevím vůbec, co je ani. Ne, čuráček, ten hajzer, tak mě nepozdraví, že? Já už jsem mi to na Discordu. A vidíte, jak je Pepo nevšim ani svoje. Vidíte, jak je falešný? Sorry, já se s tím nevšim. Tak to je halus, co myslí? To je dobrý Amazon Prime. Cože? To je dobrý Amazon Prime. No budeš to mít minimálně balí. Jož tady, nějak ti to vyžral čověče, ten chlapík. On se prostě neptal a vidíknul na ten Discord. Vemte Mikey pán a zešikanujte ho, to je dobrý. My nebudeme dělat to sami, co on nám.
Haló, haló, jo, dobrý. Tak. Ale udělej si radši to SBCčko s Orinem a... Orin je scammer. Aha. Ne, zadarmu některý. Dobrý den. Ty vado, Liduška už má najetej gear docela. Okej. Tě pošlo. Moc rád vás zase všechny vidím v této místnosti. Pečně nějací. Čus. Pečně, já také rád vidím, ale ne úplně slyším, no. Jo, počkej, já jsem jí tundi. Ej, ty vole, konečáči, jsme minulé hráli s Arctic Blackům, to bylo. Tak problém byl spíš v těch 14 lidech, no. Čtrnáct lidí, to je o 10 pro, a o 40% víc jak 10. Hodně dobré. Mít 14 lidí nebo nemít 14 lidí, to je 8 lidí rozdíl. Jako on si to člověk jen tak neuvědomí, ale 40% je prostě hodně. Je dost, no. Ahoj. 40% ahoj. Nárůst prostě canceru, že jo. Takže je. Já fakt jako jsem zastánce 10 jako 10 z 10, jo. A jako nevím, Pavle, ty mluvíš o Sanceru a chtěl si hrát Pavle Party v 8. Ty vole, tak jako lidi to chtěli, no, a aspoň se přidal Bulls, že jo. Jako Pavle 8 Pavel, my jsme hráli 8 Pavel, bylo to super. Jo. Jako Pavle Party v 8, jo, a hrál si Pavle Party, a hrál, mapy, ty jsou, ty ale hej Mazej, a hrál si Pavle Party v 8 lidech se mnou a Melikarem? No, to je ono, jo, to je. To právě, tak víš. Právě, to je ono, no. Já jsem minule malém rozbil úplně všechno. Já jsem si, naposledy, když jsme hráli Pavel Party, já jsem si rozjebal svoje sluchátka. Já normálně Pavel, on pokaždé. To je méně jak 40%, že jo, takže to je v pohodě. Hele, Pavel, on pokaždé, Pavel, co otevřel dárek, tak měl teleport, ne? Tak jsem měl. Ne, ty poslední se nebyl tak lucky. Vy každý šikanoval právě. Je nás 10, hrajeme takhle? Aha. O 5, nebo ne, to jsme hráli o 10 ještě k tomu. Vyhrál jsi mi notebook, jo, vyhrál jsem. A já ho prodám, já ten notebook prodám Melicharovi za 35. Počkej, však ještě hrajte Pokáč, ne? Pavel zase flexí skiny, spin. Ale já už jsem automaticky vyhrál, že jsem vyhrál obě dvě hry. On už má 6 bodů. Já neslyším, nebo co? Slyším všechno, vole. Je to drop? Zabijem ho. Normálně jak Snapy to posral v tom lolku. Ale drop tady na mě kichnul, jo? A nedal si tam loket před sebe. Ale Liduška, jaký tady má? Aj sláva, hrajem. Nevěřím. Ty vole, hovno. Jej, nazdar. Aj Pavle, ty vůbec. Vůbec co? Zase s kýhlem. Hlavně. Ani dostal se ke mně babaxe, ne? Já ti nerozumím, ti to nějak vypadává. Já ví. Čau, ale. Čau. Jsem rád, že jsi využil svůj čas. Jo, jsem rád, že jsi mluvil, Robe. Souhlasím. Když nemáš to právo mluvit. Nej silencnutej. Třeba nemá právo mluvit celou dobu. To je možný, no. A nebo dělá, že je silencnutej. Jedno z těch věcí, no. Já bych si vsadil, že Melichar byl zas Kanaďan. A tak ještě nemusíme hlasovat. Nemusíme, no. Nemusíme hlasovat a příští nám jenom řekne, co chtěl říct, no. Jak je to nastavení? Dva killeři, jeden nebo... Dva neutrálové. Jo, dva killeři a... A dva neutrálové, no. Ty vole. To je asi ale to je... Jeden neutrál by měl být. Ne, dva.
Ale to je, že Max, že oni ne vždycky jsou dva. Ne vždycky jsou dva, ono to je jako maximální počet neutrálů. Jak já jsem... Jo, ono je random. Jinak to Mazyho neřešíme, já jsem Mazyho zahledl kousek pod listím, než reportli a... Já jsem sám Mazyho vůbec neviděl. Já jsem Mazyho taky neviděl, takže jsi jedinej, co jsi ty, Serbe, sorry. Já jsem kousek byl u chlapíčka, ty to dočeš. Tak to já tady, dám... Jako jedinej seš ty, sus, protože jsi ho viděl, sorry. Vůbec, já tady... Dobré, no já už budu mlučet, já už nebudu nic říkat. Já viděl jste někdo to mrtvolu, co jsem tam někdo pod tím listím? Jenom, když je člověk silencnutý, může voutovat? Jestli jo? Může, tak... no, může. Jo, jasně, že okay, může. Dobře. Nemůže jenom mluvit. Ptáš, kdyby jsi to silencnul a nevíš, co to dělá. Ale Lidíšku, ty se moc nesmí, už máš hodně fans. The fuck? Tak je Pepa v klidu, ne? Hele, proč nikdo neřešil, kdo kde byl a tak? No, protože... Hasím to tady už. Pavel, jsem tam Nidroše? Jo, tam jsou. Co tam? A. Já jsem jmenuji. Ne, co se to stalo? Aha. O? Jak to? Dobrá, čau Pavle. Co se stalo? What the fuck? Papa! Vůbec nevím. Haló, to jste jako zabili dva. To jak jste zabili. Zabil prvního člověka, je Laversman. Já jsem byl, šerif. A ten, já jsem byl šerif a ten Pavel se hejbal nějak divně a potom neuhasil oheň, tak říkám dobrý, risknu to a on to byl, takže jsme dohráli. Tak to mě posrálo, protože já jsem šerif, já jsem ho viděl na začátku, oni mutnuli. Vůbec nevím, jak si mám zjistit. Jo, takhle. Fire už mám na 10. Tak to je halus, ty vole. Sensitivity nepomůže, ne? A počkej, jak to jsme vyhrali? A kdo zabil toho druhého killera? No, Mazi byl ten, že jo, Laver. Takže jo, Laver a Mazi byli Flygunek, který byl. Jo, tak Herdy, no, nespolupracoval. Unlucky. Ty jo, tak já jsem nevěděl, že Laver hnedka z takhle spolu vidí, ty unlucky prostě. Já šel zajebat Kerba a najednou vidím, že Kerb mě zabil, říkám, že co to kurva je a on byl Fly. Raz, dva. Let's go. To si jel uhasit, asi jo, uhasil bych to a vedle mě by ležela mrtvola, to by bylo strašně inteligentní, no. Ještě když je viděl Hajzet, jak běžím od toho ohně a ne k němu. Nevím, zpanikařil jsem. Nevadí. Nebo jako vadí, no. Já nejsem dobrý impostor prostě, já si to přiznám. Já se musím naučit prostě lhát a dělat si alibi a tak, no. Jo, já jsem vás... Mně přijde, že blbne ten voice nějak, neblbne? Mám, přidá si, jede dobře. To si tam cvakáš, Liduško. Svíčky tam rozsvěcím. Jakože uprostřed... Aha. Šli jsme, ve foyer jsme byli, já tam rozsvěcela svíčky, Herdin dělal asi něco u hodin a cestou k té temné uličce tam byla mrtvola. Wow. To zní jak za to lásky, no. To bylo nádherné, vůbec mi té mrtvoly není líto teď, jak se to slyšel. Hej za to os. Já tam šel z reverenda no. S tím, s Kerberosem a my jsme tam nešli do foyer. Zdraví tě Jaru. Taky zdravím. Liduško, já jsem taky žena. Někdo něco teda? Nevím vůbec no, nic. Já vím, že Liduška jako musela být fakt jako rychlá, aby to self-reportnula, protože... Ano, Pavle, a ví tohle Míša? Co? Ježišmarja, ty tvoje inuenda zase, Pepo, prosím vás. Pepo, prosím tě, klidně. Na mě nebudeš nadávat, přestaň mě nadávat.
Pepo, seš prase, seš prase, seš skoro půl století starý, vole, ale furt seš prostě skip. Jak normální prťa. Půl století, mě není 50, ty debile. Čtvrt století, no, to se přeřek, ježiš. Skoro, skoro, Pavle, skoro. Za to máš stejné, skoro. Půl století. Takže Liduška jsou svjatá atmoška. Už je, jestli takhle budu vypadat 50. Já ho zamordu na místě. Pavle? No? Mám dělat, že jsem to neslyšel? Já jsem vigilantý, víš? Jen aby. Lidušce věřím. Jo? Já myslím, že to je Liduška, ale nemám důkaz. Já se schovával před vlaka a najednou ke mně přišla Liduška a říkala, co děláš, a úplně to znělo jako, že čeká na cooldown. Co a říkám, asi nedává smysl, ale souhlasím s ním, já si takže myslím, že to není to Liduška. Jako, a já myslím, že vzhledem k tomu, že to je žena, tak si myslím, že není možný. Ale nebudu votovat, ale prostě jenom jsem resetoval. Já si nemyslím, že to je Liduška. Stála zrovna ve studovně, byla tam sama, dělala ty otisky, stál jsem vedle ní, nezajebala mě. Takže to byla ona. Můžu se zeptat, co dělá Snoop? Liduško, proč si nezajebala Pavla aspoň? Snoop hele většinou hulí trávu a dělá songy. Dobře. Ale já myslím, že vzhledem tomu, že to je žena, tak... Pepo, ale tady můžeš zmáčknout to péčko, když se bavíš s chatem, hele, jako. Já se nebudu koukat na péčko, když hraju husy, Pavle, už toho nech fakt. Klávesa P, Pepo, je nás tady 10 lidí, nemůžeš si povídat s chatem, s nějakým kokotem, co neví, co dělat Snoop, pro boha živý, je nás tu 10. Pavle, co jsi žene tak toxic, ty vole? Druhé kolo. To řekl za nás všechny dohromady, jak to řekl intenzivně, chápeš? On je hlas lidů. Ty, aby se s tím nepřidal, že, Robe? Klasika. Tak jako je máma, ty vole, taky vždycky nasrá, když se někdo zastane. Ne, dobře jsi to řekl, Pavle, dobře jsi dělal. Díky, Robe, já si myslím, že jsi za všechny, no. Big cojones. Jo, big cojones. Jsi ten obraz, jo? Jo, skládačka, no. Tak já ti teda věřím. Počká, ty jsi dělal to naposled, tak o půl minuty později jsi mě zajebal. To už je dávno, ty vole. A kurva, aha, a kurva. Nazdár. Opravuju to. A tady byl docela rychle, to je náhoda. Já jsem tady byl hned, že jsem tady byl zprůvně dělal. Ale Liduška tady byla poslední, to je taky no, náhoda. No jasný, ona je susek, svině. Liduška je v cajku. Myslím. WTF, dveře, jsme tu zavření, Robe. Co budeme dělat? Nevím, věda, že bychom šli ven, no. U ty elektriky už jo, nikdo ven, nebude. Jo, ven to jde. Já mám fakt licence, no. Aha. On úplně zpíval s tím kobercem, jsem ho proběh, pak jsem se musel vrátit. Ale našel jsem ho hned po dining roomem v hallway u těch svíček, tam leží mrtvola. Aha. Oh. Jo, tam docela sebevědomý místo zajebávat, no. Já jsem tam jel kousek a nic jsem neviděl. Tohle jsem neviděl, Melichara. Tak zavřeli ty dveře a já jsem zrovna... Ne, vlastně ne. Kde jsi teďka? Já jsem foyer. Ale já jsem nešel přes holvy, já jsem šel. Tak to mohl být, takže... Kudy jsi šel? Mazi obvinila Lidušku minulý kolo a teď je mrtvej, to prostě vypadá blbě, jo. Ať to bylo dokoliv, tak to nebyla Liduška. To je blbost, ne? To by potom bylo na schvál. Melichare, odkud jsi šel to foyer? Já jsem šel holvej. Ale jiný ten pod, ne ten hallway, kde to, ale ten počkej, ale panu. Kirby, taky mrtvej, WTF, nebyl s náma na světlo. S tím... Ne, já jsem byl s ním jiný kolo. Nebyl tam. On šel na druhou. A kde byla Liduška teda? To je divný. A ty jsi byl s tou Liduškou, Pavle? Liduška byla u Sete, Pepa kuchyni, tam byl jo? Taky, já tam dobyl s Robem. Nebyla, ale... Dobrý, počká, kdo věděl, kdo byl Rob? On říkal svoji roli. Pomu! Na začátku to říkalo asi vše.
Mě to neříkal, přísám, že no, já to nevěděl teda. Do prdele. Hej, ale teďka musíme vout, nebo musíme voutovat někoho, no. Jako, mě to vychází a toho Melichara, no, že to může být Liduška Melichar. Já bych dal Melichara, no. No počká, teď při tom killu si byl. Já mám jasné. Moment, proč, co voutujete? Koho, nebo? Melichar. No, asi musíme, proč ne? Hej, Pavle, ale ty jsi s tou Liduškou nějaký hodně divnej, teda. To je, jo, to je true, já dám Lidušku. Já ji prostě neviděl zabije, viděl dělat tásky. Doslova nemáš ani jeden důkaz proti mě, Pavle. No, ale já... No, dobré, no. Ani jeden důkaz. Ach, jo. Promiň, jako bylo to nutný. Museli jsme zariskovat. Ti killeři hrajou dobře. Museli jsme prostě zariskovat. Tak asi dobrý, ne? Asi dobrý. No. Nebo? Asi dobrý, no. Čili teďka myslím. Dobrý, tak jdem. A zase světla, dobrý. Ty vole. Já jsem strašně, že někdo umře, když si vypli světla, jestli vás zachránil, nemáte zač. Teď můžete vidět, že jsem clear. Aha. No, jako, já věřím Lidušce a chlapíčkovi, protože jsem s nima byl sám a měli možnost mě zabít. Cože, co to meleš, Pavle? To je trochu susy. Můžu jenom něco napřed navrhnout. Minulý kolo nikdo skipnul. Co když to byl Falcon? Mohli bychom teďka všichni zavoutit sebe a ten, kdo u sebe nebude mít hlas, bude Falcon. Tak jo? No ale počkej, ale co když někdo voutne? Ale, no jako ale můžem, jak to zjistíme, ale to, jo, tak jo. No, furt zjistím brava, že jo. Počkej, někdo... Prostě voutněte sebe. Dobře no, tak jo, takže, fajn. Takže Pavel sebe, Liduška sebe, chlapíček sebe, já sebe. Ok. Yep. Fajn. No actually, to je ty vole, 300 IQ. Takže asi GG ne teďka, snad. Jenom teďka můžu ještě já dát skip a ne. Budeme mít garantovaný, ne. Že nikdo nevyloučí. Ne, vole, voutni sebe. Dobře, tak budu voutovat sebe, ale jenom, že když bych dal skip, tak máme větší šanci, že jako nikdo nevyloučí. Voutni sebe hned. Dobře. No jo, as it is. Aha, krása. A co? Proč? Skvělej nápad, skvělej nápad, ty vole. To je jako nakloněný okurčí. To je to dobrý tak. Úplně vidím, jak si impulsci dají hlasový sobě, vole. Vůbec si mě nepřekvapil, Pepo. Zase prostě Pepo. Ale já už nechápu ty tvoje vouty. Já už tvoje vouty, fakt nechápu. Jak moje vouty? Jaký moje vouty? Když si přišel chlapíček. Já jsem na skladanský. Lidušky byla jasná. A ty se z toho držel zubinek. Tak já nevím, tak já jsem viděl, že v pohodě to je poprvý, co prostě... Sorry, Pavle, sorry. Sorry, Pavle, jsi kokot, byl ženou někde sám? Hej, já jsem ani nevoutoval pro sebe, já jsem dal schválně skip. Sorry, ale kdyby si neobhajoval vraha. Takže by se nevoutili oba dva. Já jsem to dal tobě, protože jsi chránil, vole. No jasně, vole. Počkej, takže my jsme jako znělo to divně, ta ochrana. Jsi to dal mě, protože jsi ze mě. Protože jste vyboutili mě bez důkazů. Jste vyboutili mě bez důkazů a Liduška z... Reverend slyší, protože neví, jak se tohle dělá. Ty jsi byl Falcon, kde no jo, ale nebyly důkazy. Jere, já chci taky klouzat. jako byl to dobrý boutout, ale... Liduško, skvělá. Ty vole, ta Liduška je normálně najetá, WTF. WTF, já hele, tady jsem doplatil normálně na svoje předsudky. Jo, přesně, doplatil jsem. Já jsem myslel, že když holka vypadá, že dělá tásky, tak prostě dělá tásky, že se jí dá věřit. A ona normálně je vzácné pro ženy, že počkej, jakože je vzácné pro ženy, že pracujou, nebo jak? Ne, že je vzácný, že to mají tak najetý, že prostě umějí takhle lhát. Nechápu, jak ty krysu může někdo dělat, vole, 5 let. Aha. Doslova teďka někdo to udělal.
No tak proč to úplně dobře. Bože, to ani, co já zas? Možná byl on. Hajzete? Hajzete, odkud si přiběh? Odkud si přiběh? Dělal jsem tam knížky teďka. Já jsem zvonil. Hajzete, popíšeš svoje celé kolo? Jo, začínal jsem u lustru, myslím někde. Šel jsem doleva, tam jsem schrabal listí a potom jsem šel do knihovny, udělal jsem tam ten quest s tím na knížce. Schrabal listí. Kdo s tebou hrabal listí, hajzete? Mám jasno. Kdo s tebou hrabal listí, hajzete? Chlapíček byl u mě. Tyvole, on tam překlepnul nějaký kabel těma hráběma normálně, že spadli světla. Chlapeček načapal hajzeta někde tam. Jak načapal? Mezi listí a elektriku. No určitě někdo, kdo byl na listí, tak to musel udělat uprostřed hry, aby no, to no jasný, ale na hajzeta to vychází, no. Ta sabotáž přišla z knihovny, jo, a hajzet říkal, že tam předělával knihy, takže... Počkat, jo, tam nahoře, jo. A hlavně hajzet naše knihy, co by tam dělal, že jo? já youtuber tam četl. Tak čau, hajzeto. Ty vole. To je hrozný Rob ten killer. Dice už zase? On zase unlucky, umřel? Ten killer už musí být fakt jako... Jmenuje oh, se... No, obezřetnej. Jmenuje se Rob Dice. Já můžu zachránit. A. Rob Heisetold. Jakože Heiset je tot, jakože německý, chápeš, ne? Sorry, já jsem spal 4 hodiny dneska. A no jo, kdo pak je mrtvej a hází tady lustry, vole, ze záhrobí, kdo pak to asi bude. Počkej, on někoho zabil tím lustrem. Cože? Co se stalo? On je úplně přesně pod tím, ty vole. Kurva. Tak to ripis docela, no. Je ten mladistvej, yeah. Ach jo. Tyve, bez tak to je Pepa. Doufám, že to je Pepa. Karma říká, že Pepa je mrtvej teďka. Bože, neser, fakt. Okay. Zase. Kurva. Byl jsem kousek u toho a nedalo mi to. Pro jistotu. Bylo to dlouhý kolo, actually. Hele, máme jistotu, že to byl Heizet, protože to dropuje většinou duch, takhle ty lustry, obezřetně. Heizetos, to musí. Jo, Heizet byl. Akorát teda tím zajebal chlapíčka, no. Udák. A můžeš to schodit odkudkoliv, jo? Nemusíš někde stát. Jo, to je odkudkoliv. Jo, no. Jo, to je sabotáž prostě. Neviděli jste chlapíčka někde? No chlapíček je pod lustrem. A duch taky může, jo? Chlapíček je pod lustrem? Jo, tak se přikryl. Hele, hajzet ho po smrti musel sejmout. Takže ho zabil duch? Jo. Jo. Cerberus tam na něj koukal, že jo, jak tam umřel, jak tam byl ten... Já... Jo, no, máme těmi táskama, jo? Pojďme ty táska trošku. Já mám už poslední, Mám ještě dva. Matej, děkuju za lísa, já jsem měl tu ty alerty z nějakého důvodu. Olinovači, děkuju za 6 měsíců, Paston dal 15, Exiterus dal 15. Ty vole, já se to mísnul tolik, já se moc omlouvám. Zmetek, další měsíc, další keč, další rok, další keč, zase Vánoce, děkuju moc, pak se sáku, děkuju za 5 měsíců, Pastové, děkuju za 15. Moc SK píše. Aha, Pavle, teďka byla sabotáž. Lustr jako někdo zprávil, to ten lustr jako někdo zprávil za tu dobu, ho může zhodit znovu. Ale já jsem stala tady, mě malem, ha. A stál tady ještě někdo? Kdo to zas chodil, kurva? Hej, Pavel stál na místě a ono to spadlo. Pepo, já se děkoval za suby, vole. Já mám takovou roli, že ti můžu říct, odkud to spadlo, teda odkud to bylo, ta sabotáž. Yes, ty vole, ty dropy dneska to padá, čověče. Aha.
Uhasl jsem to. A zrovna přišel Pavel, čím tak to je sus jak svině. A je to Pavel. Prosím tě Pepo, vole, ty jsi normální inkvizitor. Hele, kdo tady stál moment, co ta sabotáž začala? A tady mám ještě knihu. Richard, tady, když ty zazvoní někdo, můžete někdo zazvonit, můžete. Já můžu zazvonit někdo. Tak padli, já můžu zazvonit. On u toho snad masturbuje. U čeho? Zvoň ale! To asi nemusí. Zvoň! Dělej! Je to... Aha. A zvonil jsem. Byl tam nějaký chaos mocný. Liduš, hej. Je to Liduš, zvonil. Aha, jsem muted. Fly zabil Lidušku. Fly zabil. Ne, je to Mazej, je to Mazej. Jako kdy? Celou dobu sleduju, odkud jdou ty sabotáže a vždycky to bylo z Mazejho pozice. OK, jestli je Liduška mrtvá, čeho už jsem si nevšiml, tak to musel být Mazi. No, on... a však Mazi šel s Liduškou, i to sám říkal, že jde s Liduškou. A... O, dobré. Já jsem šel s Liduškou, potkal jsem tam Flye, Liduška nemačkala ten zvoneček, říkám mačkej. Přiběhl Flye, zavřeli si dveře a on je zajebal přede mnou a dal report. Veliká jsem přišel z dálky, já jsem byl u zvonu, oni přibíhali, slyšel jsem, jak jdou ti dva, zazvoň, tak jsem zazvonil a mezi tím ještě předtím to Mazi stihl. Co máš za roli? Ty jsi impostor po druhý, jo? Co máš za roli? Ukážu ti, jak se schovávám. Příští kolo. A co si za roli, ale? Já bych volil Herdiu, protože padl Co si za roli, Melichare, řeji to. Já jsem říkal, že jsem Snoop. Já viděl tvoje zajímavé. Je to Melichar, protože Snoop jsem já. Nazdar. Tak to asi ne. Herdiu je prostě třetí impostor a Flygun je vrah. Je to Melichar, Snoop jsem já, sorry. Herdiu, ale ty vole, ty nemáš jediný důvod, jo? Počkej, ale já jsem technician, já vždycky viděl ty sabotáže z tvojí pozice. No a co? Aha. Ty vole, Pavel za třetí imposter. On je po druhé řadě Snoop. On je po druhé řadě Snoop. Flygana jsem tam neviděl nikde. Kámo, normálně dvakrát po sobě je Snoop. Ale já jsem byl dvakrát za sebou Snoop. To není možné. Duch mohl udělat sabotáže tak, aby to vypadal. Pavle, ty vydáváš dneska. Chtěl bych říct, že to hru savenul normálně Artex, což já nevěřím, co Artex je zbůh, ty vole. Ty vole, tak to bylo unlucky, jak prase s tím snoopem. Ty sabotáže, hajze, ty jsi to dělal tak, aby to vypadalo, že to dělá Mazi. Jo, já jsem na schvál chodil s váma, že jo? No tak tě pojebal v hajze, no, dobrá práce, hajze, tak. On doslova jako duch, jednoho vytrikoval a druhého zabil. Jako brečel bych, no, docela. Jakej to je pocit, když to obejera hajze, ty jo? Five head move, pohovat se tak, aby to vypadalo, že to je od někoho jiný. Pavle, nepustí mi tolik to ego, prosím tě, přestaň. Ty vole, škoda, jsem skoro toho Mazyho měl. Určitě nemůže spadnout buď preklů, ale najednou byl na mě. Melichare, já jsem si říkal, to ti nemůže mít, ale jednou Pavel, ne, je to Mazi. Mně nedávalo stejně moc smysl, že Mazi řekl, že jde s Liduškou, a proč by jí zabil, chápeš, když řekl ještě, že jde s ní. Ale já jsem jí zabil, v té finu předtím, než jsem zazvonil. Dobrý, ale Liduška prostě nezvonila, ty jsi tam stál 10 vteřin, já řekl, na to bez zazvonil. Já jsem totiž... Dobrý máš, děkuji za 9 měsíců, 13 měsíců od Nikči, děkuji moc. Hej, já bych asi měl přestat ty vole dělat ty dedukce. Urychlený. Jsem přemýšlel, že bych se kouknul jako... Že to bylo o mně? O, tak mě nezapadá. Amo. Já jsem vigilanty, zajebal jsem Flygana. On stál u questu, kde nebyl task. Ale každý má jiný task. On stál u obrazu, kde není task. Byl se mnou Herdia. Byl se mnou Herdia.
No, ale jako Mazi tohle dělá, hej, abych mu věřil normálně. Hej, nepeprekujte, já jsem šel celou dobu s Hrďou, jdeme ve dvou dolů, bo tam Fly a ještě já někdo. Já jsem Mimik, ten double kill ti nevyšel, no. Jaký double kill? Když jsem ho zabil a pak jsem řekl, kdo to byl ještě ten čtvrtý? To je halus, já jsem tam byl. No Pepa. To bylo, on ho úplně divně zabil, hej, on ho úplně divně zabil, koukal chvíli na tu jeho mrtvolu a pak řekl, mám ho. No jasně. Hoši, jako sorry Mazi, ale Melichar, ale Melichar dělal moje tásky. Prostě chceš double, no. Ne, Melichar, jo, ale ty jsi už odešel, Hrdin, ty jsi už byl pryč, ty jsi už... No dobrý, hele, nemám slovo. Melichar dělal normálně tásky. Ale já ho mám, Ale Hrdin už odešel, poslouchejte, my jsme vešli do místnosti. Já jsem vešel s Hrdinem do místnosti, Hrdin odešel, já jsem zůstal s Artixem a Flyem a zajebal jsem Flye. Já ty tam ani nebyl už. A když si předtím říkal, že jsem vrátil. Až jsme tam šli. Hele, ale já jsem předtím pozoroval Melichara a dělal normální tásky. Na normálním místě. A nevěřím ti, Mazi, nevěřím ti dneska. To je trošku susy. Jo, no. My už to máme nahraný, Mazi, tady ty taky tím se nás platí. Měli toho vidět, ty vole, jak nadává prostě. Jak vynervený, že člověk mu chce věřit strašně, ale... No, teďka jsem provalenej, no. Teď už jsem provalenej a... Jo, no. O, kurva. Čus, let's go. How's that? To nebyl. Já jsem debil. Ježišmarja. Pan Mimi. Dobře. Na tebe spadl. Kámo, WTF, já jsem nebyl u toho, jak to, že mě to zabilo? Jo, trošku si byl ještě debil. Kurva. Sekundu zrovna, než to spadne. Ty vole, to je OPčko, že to ser. A ty důchal. To je píčovina, to můžu dělat duchalo. A ne, nejde to hluster, ne, what the fuck? Ne, já si ale ty vole, já jsem nevnímal. Já jsem vole běžel pro mrtvolu, už jít s ním a... Já jsem taky nevnímal, když jsem běžel za Kerberem, ty vole. A byl když to nejde reportnout, ale jo, ten hluster, to je blbý. Když to nejde reportnout. Můžeš zazvonit. Jo, když tam, no. Jinak Mazi, ty si chtěl ten double kill, že jo? Já chtěl. Já jsem zapomněl, já jsem myslel, že to jsi ty jsi dívě votal. Já jsem viděl. Řekl jsem si, že pro jistotu zazvoním, když se zasly světla, tak kdo ví. Ty voda, pigeon zazvoní, takový alibi až jo. Počkej, já a Hajzet víme své role a víme, že to nejsme pravděpodobně. Jednu smrt, Pepu zabil Mazi lustrem, takže to Maziho jsme vyvoutili správně, ale myslím si, že je tady Falcon a ještě jeden vrah. Ale nevím, kdo to je. Jo, já jsem byl zavřený s Robem a s kým jsi říkal, že jsi byl? S Hajzetem jsme byli. Jo, s Hajzetem a nemyslím si, že by to udělali, my fakt chodili celou dobu spolu. Čeho? Takže tady máme vole Lidičku, Reva a chlapíčka, který nějak toho moc neříkají. No, tak já jsem byl furt sám, takže mě zavřel asi Mazi u fontány, no, já jsem tam stál u fontány docela dlouho. A kdy tě zavřel Mazi? Nevím, teďka posledních 5 vteřin, jak se zaslo, tak jsem vyběh akorát. Já jsem už zavřel Mazi. Ty dveře otvírali hned jako 5 vteřin zpátky. No, teď. Pak se zaslo a pak byl zvonec. Já jsem byl zavřený celou dobu. A nebyl jsi s nikým, že? Nebyl jsem s někým, ale toto kolo umřeli dva lidi. Sleduji Fly. Zvoň, ale! To asi nemusím. Zvoň! Dělej! Zvoň, ale! To asi nemusím. Zvoň, ale! To asi nemusím. Ale! To asi nemusím. Ale! To asi nemusím. To vypadá skoro jak kdyby to ten poznáš toho, to vypadá jak kdyby to zajebal v tak to by nedělal. Tak, jo, takže takhle. Aha. Tajný bouty. Máme tady asi špionka. Ale prosím, zadejte si prosím nějakou mapu, co jste ještě nehráli. Ne, právě já si myslím, že ta hra je úplně něco jiného, když tu mapu znáš. Jsem ready. Moje reflexy kobry jsou připraveny.
Ne. Jo, aha, ty jdeš zase lustrem někoho zajebat, jo? já jdu lustrem. Já. Ale ne, to je sem. To ne, to nechceme. To ne. Ale aby to nebyl podle... Teď! Ty vole, kdo umřel? Chlapíček. Já nevím. Já jsem úplně na hraně, jo. Ty vole, to je hrozné. Kdy se lidi naučí ten lustr bejtit? Já jsem to neuvěřil. Ty vole, vyboutit mazeho byla ta nejhorší chyba, co jsme udělali. Jako to mimika si nějak zaspal, no. Já jsem si říkal, že musím si dělat mimik a pak tě vidím, říkám si tam je double kill. Páskou. Aha. Neodolal jsi, no. Odpovězte. Melichare, co máš za problém s mým emotem, to by se nelíbí? Pěkně. What the fuck? Jupé, skvělej. To je ten dětský pepa. Ale spíš... Spíš se můžeš toho vysmát těm, co to tam píšou a nemají umysl. Taktický oheň. Takže nikdo neumřel, jo? Já jsem jenom resetoval, sorry, já jsem zapomněl, že mám mluvit. Umřel. Já jsem jenom resetoval kvůli Pidginovi. Umřel jeden. Papíček umřel, ale to bylo na ten hostě teda. Kdo tam byl u toho ohně? Já a Liduška HZ. No, ale před zavřenýma dveřma, my jsme nemohli dovnitř. Jsme se tam nedostali. Tak to by mohl být dres. Zase nechoďte po ten lustr, ty vole, mu tady dává nekyli zdarma. Já jsem to uhasil teda, o ten oheň. Jako, asi tady máme jenom jednoho vraha, možná nemáme Falcona. A mohl být no, tady dres. No, protože jeden buď vrah, anebo Falcon chcípnul, podle mě. Chlapíček byl jeden z nich. Je to možný, že to bylo chlapíček byl Falcon. No ale Robě, kdybys viděl tu smrt, já jsem chtěl baitnout ten lustr. Rychle jsem dočnul a chlapíček po to běhl a chcípnul on místo mě. Hele, jako, hele, buď je to Liduška nebo Rev. Ježiši, mazi, to si to vyvolit, samý, ale nevím, kdo z nich, ne, víme, no. Víme určitě, že Falcon nefejkuje, jo? Že tu třeba nezůstala schválně, protože my jsme byli třeba Liduška šla k ohni, Rev ne, anebo Liduška prostě hraje. Já šel, protože jsem jim řekl, že jdu k tomu. Řekl vám to? Falcon tu může pořád být, protože my jsme byli spolu, on by nemohl zabíjet. Řekl vám to Rev nebo ne? Proč bych dával kolo a nedával kivy? Neřek. Tak voltuju Reva, voltuju Reva. To tady, ježišmarja. Rob prostě potřebuje voutit. Ej, vy jste normálně úplně mimo. No potřebujem voutit už. Vy jste úplně mimo. Musí zajebat Roba a já nesmím zabít lidi. Hoši, ten Rob je totální jednohead. Sorry. Rob je podobný jako já, taky furt spekuluje, no. Jako to vůbec jako nedávalo smysl, jo? Já jsem vůbec jako nepochopil, proč tě, jako proč tě vyvoutovali prostě. Ale tak OK, tak jako to, že to robí, ale proč jdou všichni do toho, ty vole? Neví, no. Dobře zahráno, ale zbal si svoje nože a opust tuhle kuchyni. Tvůj desert stál za nic. Opust vilu velkého bratra. O můj bože, ne, Robe! Robe, co to děláš? Já to nejsem! A tak máš nějaký něco řekni, ne? Já jsem nikoho nepotkala, ale... Jako v tenhle moment dva lidi musí dát skip, anebo voutnout stejného člověka, jinak je to... Já přemýšlím. Že ty jsi ten Falcon, co zvykne. Já nejsem Falcon, vole, ale... Jako... Koho budeš voutit, ty Liduško? Nemáš... Já nevím, koho mám voutit! Zavoutuj! Zavoutuj někoho. Já nevím, prostě mám tendenci věřit tobě, Robe a HZ-tobě, protože jste řekli, že jako o sobě víte. Takže mi vychází serp, ale já nevím, prostě. Já, teď si vůbec nejsem jistý, ale já to teď voutu, je to ale nejsem si vůbec jistý, jo? Zavoutoval jsem Lidušku, nebo ne? Nezavoutoval jsem nic ještě. Kámo, ty budeš tak Falcon. Tak HZ je Falcon, tak. Jebetí, kurva! Ale prostě musíš tak vojtu, teď už nic nezměníš, teď jenom nejsem si jistý, nezdá se mi to najednou, ale uvidíme. Takže to. O můj bože! Ježišmarja, to je... To špatně zahrala, já se omlouvám. To je tragédie.
Hej, ten kerb jak kdyby tam nebyl v té hře normálně, tyjo, to nikdo nepovědí. Hej, kámo! já z toho roba nemůžu, ty vole, já zakážem... Hej, zakážem tomu robovi s náma hrát, ne, tohle to nejde. Tohle nejde, aby někdo takhle hrál, kámo. Tak kerb si ho asi získal evidentně něčím, no, asi mu věří. Já nevím, prostě tomu jako kerb vyhulil péro, vole. No asi jo, no. Tomu kerbu má vyhulil, no má dal mu... Já nevím, on mu slíbil 50 gifted subů, nebo jako proč to dělá? Asi Birdwatcher je portugalský lover, nebo tak něco. Hej, tásky máte všichni. Tohle je hra byla hrozně divná. Proč se jde? To mi nevíkej! Hele, já bych teďka poprosil o skupinový potlesk Robovi. Ajajaj. To... V životě jsem neviděl crewmate takhle zahrát hru. To byla divná hra, no. Ale Mazi Rob to zahrál dobře, protože Mazi měla prostě fakt dobrý hrubě. Rob to zahrál dobře, vole, to jasný svěra. Co se nechali vyvoutit, tak neměli žádný normální jako argumenty. Ale mně se líbí, že ty děláš ale proč někoho vyhodit? Když můžeme dodělat tásky úplně v klidu a ty prostě potřebuješ hrdin. No protože jsme mysleli, že máme Falkna, že jo, když bychom měli Falkna červeného, tak skončíme potom voltu. No, tak prostě, skončili takhle. Prostě tak to... radši pojívat všechny, jo. Prostě no. Se stala chlubička, jdeme dál, kilu po smrti. To bylo unlucky, vole, prostě Liduška neměla žádný, prostě ale byli dobrý. Ale já jsem říkal, že se mi to nezdá do prdele. Prazy byli moc... A Rev, já to chci taky u mě. A, podívej. Ropě španělská inkvizice, no. Já jsem to už několikrát to pocítil na sobě. Vždycky mě obviňoval, když jsem byl nevinnej. A tak to máme všichni občas, no, jako člověk si je strašně sám sebou jistý. Já jsem měl taky včera takovej drive, ty vole, jsem měl šerifa a zabil jsem Nugeta jenom na základě toho, že jsem viděl ho svá... Čau, Reve. Já už jsem to pochopil, ono prostě chce všechny vyhodit, aby ho někdo nezabil, že jo? Jo, takhle. Taková paranoja trochu, no. Reve, já ti věřím, ty už bys si mohl dávno... Aha. Robe... Znal jsem ale ryb. Rob je zase muted, jo, nebo? Počkejte. Robe, řekni, co se stalo. No je zase muted. Asi. Není o tu roba, sorry. Počkejte. Hej, my jsme šli spolu, jenom vzadu za náma byl Rob a Serb. My jsme, oni nám zmizeli ze sajtu, já jsem slyšel ještě Serba, jak promluvil a hned na to byl report. Takže Já bych chtěl říct jednu věc ještě. Já jsem koukal půl vteřiny na to, jestli někdo mrtvý, nikdo nebyl a v tu chvíli... Protože Serb byl asi Kanaďan, ne? Byl Kanaďan. Serb byl asi Kanaďan. Já jsem koukal půl vteřiny a nikdo nebyl mrtvý a najednou report. No jasný, já si myslím... Ne, já si myslím, že Rob chtěl prostě zabít mimo naší vizi. A ne, ale Serb byl Kanaďan, takže teďka udělal silencer. To je docela unlucky, to mě mrzí, Robe. To mě unlucky. To mě mrzí. Jasně, že to moc nemrzí. Hej, Liduško, neřek, že je Kanaďan. Robe, zapni ten mic, ještě než umřej. Zapni ten mic. Jo, řekni, Robe, ještě něco. Já, zapni to. Robe, už není nic. Hej, Robe, vypakuj nás ještě. To je trochu unlucky, že zabiješ Kanaďana jako prvního, ne, ty vole. Normálně, řekni pak off. Obzvlášť po minulý hře, ty jo. Ale on to hraje až do konce, dobré. Kerb se podle mě z toho zmínil a hnedka dostal. To je pan herec, no. To je pan herec. Asi jsem mu chtěl pomstit za to, že ho tak navadil na minulou hru. We've got him. Nešlo nic. A já co musím savenout ty prachy? Jo, to je všechno, aha. Počkej. Počkej, já nemám sílu, já nemám slov.
Já jsem byl mimik. Vole, tak to bylo, tak to bylo speedrun. Ježiš, jestli to neřekla v tom menu, ty vole, my jsme vyhráli. Co se stalo? Tak to mě přesně, protože na začátku, hele, na začátku jsme byli v kuchyni, on tam přišel Melichar k nějakýmu tásku, byl tam tak 3 vteřiny a hned utekl. A najednou přiběhl Rob a já jsem říkal nahlas, hej, to není možné, aby ten Melichar udělal ten task za ty 3 vteřiny. Já jsem, svině, pojďme schválně za ním a Rob tomu uvěřil, že Melichar není jeho mimik a zabil Serba. Jo. Jo, takhle. Já už myslel, že Serb se proměnil za Morflinga, tyjo. Okay. A kurňa. Yes. Ahoj. Zkusíme to takhle tentokrát. Ne, resetík. Já vím, že to nemáte rádi, ale je to dobrý. Radlako, ty tam děláš quest teďka u stolu, nebo jen tak jako... Jo, a nestihl jsem uvidík mazit. Dobrý, jenom. Já bych no, tak strašně rád dal vout Lidušce za to, jaký má movement prostě. Ona mě viděla u listí, otočila se, zkontrolovala, jestli tam nikdo není, a když jsem začal vybíhat pryč, tak šla se mnou, jakože... Jsme kámo, no já jsem se spíš dala podívat, jestli jsi byl u těch světel, nebo ne. Lidůška je v pohodě. Mě přijde každá hra, Lidušky je divný. Nebo se to si říkali první hru, ty vole, a byl Morfling. Ten její move je vždy. Já si nemyslím, že Perodlak by fejkoval ten task, já myslím, že je safe. Děkuju. Má pravdu Perodlak? Jasně, že má pravdu Perodlak vždycky. Perodlak má pravdu? Ale nechám, proč u mě mazi dělá alibi, to je susy. Tohle je ještě lepší spot, Imo. Takhle mě ani nevidí člověk. No. Co? Já tě vidím, kurva. No a co? Byl jsem teďka vpravo dole a našel jsem tam mrtvolu reverenda. Bohužel jsem nikoho nepotkal, přišel jsem tam z drip. Kde byl Rob? Já jsem byl tam, jak se leští to brnění, tam vlevo dole. A pak jsem skončil jakoby do fire ještě. Kde jsi našel tu mrtvolu? Dobrý skip, jenom jde mrtvej, pohoda. Jip, to jsou... Nic nevíme. A proč byla susitá Lidůška? Ale co jsi tam dělal, prosím tě, v tom rohu, nebo co to jako bylo? Co, jakým rohu, o čem já mluvíš? Taky, stál si někde u šutu, dělal v tom rohu, no. Schované, no. Já tam na tebe koukám a ty, tady mě neuvidí ani, nebo já nevím co. Co to jako bylo? Vůbec nevím, o čem to mluvíš. Aha. Jo, herně, já jsem procházel a stál si v levém, úplně v levém rohu dole venku a já jsem tě vůbec neviděl, WTF. Já tě viděl a viděl tě, herně. Kde jsem stál? Pavle, ty se umíš chovávat? Pod listím v rohu dole. Pavle, umíš chovávat? Jakým dole rohu? Nebo co? Pod listím úplně vlevo. Dobrý, tak prostě... jenom si to pamatujte, jo? Tam jsem asi probíhal okay, jenom, ne? Ne, ty jsi tam stál tak třeba 6 sekund. Kdo jsi tam stál na místě? Co je bro? Čo bol to? To je pro mě? Hele, furt to dávejte bacha, jo? Jsou tady dva neutrálové, tak bacha. Čas.
Pepa zase najednou strašně chytrej, ty vole, to je zajímavý. Začal jsem a odkrbil se říct ve tmě ovat a ve vedlejší místnosti je mrtvej. A, takže 6 sekund zpátky někdo zajebal v... Pěkně, no, tam opatrně není. V kitchenu, myslím. Kitchen to je. Kdo koho viděl 6 sekund zpátky? Kdo koho viděl? Já viděl... Vlastně nic jsem neviděl, byla tma, že jo, takže jsem nic neviděl. Já jsem celý. Já si myslím, že Hrušku potkal nahoře. Když onou toho Pavla je ten dobe těžký rozeznal, no, to jako... Já jsem běžel těm světům přes fire, dole. Ne, Pavle, měl si skvěl ten hotovat hodně, jo, přes těli dek, to jako... Zrovna ten samej den, tu samou hodinu, co já jsem dělal komplimentu tvojí inteligenci, ty jsi takovej čurák, ty vole. Ale, no to tak, no tak. Že se nestydíš, ti mladý nesmí vůbec žádnej respekt, vole. Vůbec žádnej respekt. Kdo to dal mě, jako? Možná ten vrah nějaký? Já to vrah. Počkej, a proč mi to mazej? No vidíte, dali jsme skip, ty vado. Ne. To je rob zase. To je zase rob. Robovo, ty vole, prostě. What the fuck? Tak já jsem byl dole u té pumpy a chlapíček tam zajebal Lidušku, jak jsem to nereportnul. Ale umřel i HiZ, takže podle mě mi byly lavři, nějak nevím. Já bych řekl, že to je rob, protože zase je tam sabotáž pumpy, což dá jenom rob. Ne, je divný, že ty jsi byl, Pavle, my jsme se tam potkali a ty jsi k té pumpě vůbec nešel, když tam byl úplně doslova za rohem, vole. Když jsme se tam potkali. Já jsem zavřený dveře. Počkej, když se nezavíjeli dveře, ne, byla jenom pumpa. Já nevím o tom, že byly zavřený dveře. Já jsem to obcházel, já jsem šel z druhé strany, protože jsem se bál. Hele, Pavel je buď červeného Falkena, hovou tím. Je to rob. Ale jakoby jako kot vyspadoval v chatu, že to je, proto jsem nevotil, jo? Vy jste votovali chlapiček koho? Chlapiček koho jsem votoval? Já jsem votoval roba. No tak tam, no. No, on totiž někdo u mě v chatu si všiml, že rob byl někde, kde řekl, že nebyl a já ho už zabanoval, to se omluvám, ale my jsme to vyřešili beze mě, jo? Aha. Robe, doufám, že jsi skipnul. Já jsem to nechtěl jako vstupovat, aby to bylo fair. Jsi vin, no. Jo. Ach jo. To zasloužil. Mě fakt jebne, ty vole. Oni vědí, že prostě Pavel je dole. Mě jebne prostě, mě jebne. Oni vědí, že jsi nebo zavolil roba.
Oni vědí, tak že kdo dál voutnul sebe. Já voutnul sebe. A chlapeček neřekl si, že je takhle. Evil Falcon, on nemůže votovat. Jo, já si nemohu votovat. Je takhle. What the fuck. Jak se můžu hajzete? Co se takhle stalo? Hajzete, co se stalo? Ty jsi jí zabil, nebo jsem já zabil tebe? Ty jsi mě zabil. Ty jsi zabil Lidušku a mě v ten moment, co jsi jí zabil hnedka chlapíček. Jo, právě, já jsem dělal. Počkej, on fakt byl Falcon, jo. Ne, já jsem byl Falcon. On byl Falcon ještě. No tak to bylo pěkně rignutý celý. Já jsem doufal, Rube, že dáš jako skip, ať si dáme prostě duel, že jo. Nechtěl jsem to říkat, protože... Já jsem si myslel to, že jsem zabil Hajzeta já omylem, víš? Kdo se to naučil, když jsem dělal blbýho? Hryz, prokuk. Já jsem to zjistil, protože jsem zapomněl používat myš, že jo. A dost. Čekal, tam byl ještě jedna mrtvola, že tam vlastně byl Hajzet a... Někdo nemá ready. Ale to... No. Ježišmarja, Pepo jim se stýská, ty vole, dejte tam klasik. Dejte tam klasik bez rolí, na Pepo už je to moc. To je zase... Ježišmarja. Bože můj. Hej, proč je Pepa červenej, vole, on je do červená normálně, kluk z autobusu. Počkej, co? Hey. Jak je Pepa červenej, what the fuck? On si dal červený outfit. Já tady obraz. Okej. Okay. Dobře, to bude dobrý. Prostě tam. Ale ty ten druhý obraz to je, ale. Proč to je tohle? Já nedělám obraz, já si s tebou povídám. Tak aspoň se cítí dobře, no. Aspoň se cítí dobře, ty vole. Čurák. Moment, co řekl, že tady dělá obraz, tak by to bylo jasný. Ale stejně by ho bylo líto. Chtěl jsem mu důvěřovat. Pepo, jsi taky mrtvej? Oh shit. A to je reverend. Já to šukám. WTF? Taková genocida? A jo, lover. Neviděl jsem bohužel nikoho, bylo to ve foje u toho lustru. Neupravil. Tak to museli být labři, Proč jsi neupravil? No, nebo Falcon, že jo? Já jsem tam nešel. Robe, proč jsi neopravil světla? No ty světla. Já jsem opravil, já jsem to mačkal a nestihl jsem to, ale tam ještě přibyla Duška a Hajzet. Mně chyběla okay. Jedna, abych to rozpravila. Tf, masi. Nějaký právě, nešlo probejkat. Masi ale musím říct, že to bylo buď laveného Falcon. A když je mrtvola? Mrtvola je fakt hodně. Mrtvola byla u foje, u toho lustru, jak tam padá. Ale nevím, kde přesně, já jsem neviděl report tlačítko. A to si skipuju, no nevím. Počkej, já kam šel Kerberos? Já viděl Kerberos na zahradě vlevo, já jsem šel nahoru, potkal jsem tam Roba. Ty jsi šel tam. A přišel tam těm světlům ještě někdo? Když jsem přišel, já počkej, Kerberos byl, lidi, Kerberos byl vlevo dole a šel dolů, šel směrem na foje. Protože on musí jít do foje, ne. Že jo? Musí dolů doprava. Ne, já jsem, no jo, jenomže jak se zasli, jak mazi, se zasli mazi světla, kdy? Tak jsem viděl. Mazi, kdy to bylo? Ale reverenda jsem potkal cestu, aby nahoře ještě. Mazňa to jde asi strašně chytře, ty vole, si nejdřív začne na Robovi. Ale nevím, proč by to dělal, ty jo, stačí by být prostě inquisitiv na komkoliv jiným než na Robovi. Nemůže to být, já neřil bych to. Tak nevotujte na tolika lidech. Nevotoval bych, já. Vaši, vysvětlil jsem tohle, kde byl. On má jedinou cestu, do foje. Mazňa se... Ale on má jedinou cestu do foje ze zdola, on nešel levou. Mazňa, pojď, fontáně. Gerb. To je ten kerb, už skoro, má vyhráno se... teďka, sadím si na něj, jsem mít sabu. Jo, ještě říká, nevotujte na tolika lidek, ty, aby to bylo uvěřitelný, to je frajer. No ne jak ty, a stejně jsi vyhrál. Jo, ty vole, no. Kámo, on to je furt po každý Rob, on to, Rob to musí, ty vole, relognout. Mám zviděma. Ne, tak aspoň se cítí dobře, když mu to nejde, no. Je, on ho zabil, toho Duda! Ale, jako má jediný štěstí, no. Má jediný štěstí, že ho zajebal. Je to Rob, ale u tý mrtvý. Liduška mi dokáže, protože jsme dali, šel jsem tady od Liduši. Hej, ale proč by Rob zabíjel toho, na kterýho to chtěli hodit? Jako já vím, že mají štěstí, že to byl Dodo, ale prostě proč by zabíjeli zrovna jejich, já to nechápu, to je jedno. Kill, jo, přeskoči kill, já byl s Robem, Cer běžel dolů a do foje, a Rob šel se mnou ke světlům, zasli světla, Rob šel opravovat, byla tam Liduška a Rob opravovali světla, já jsem stál za něma, já jsem byl taky u těch světel, Roba, jo.
Hele, já jsem byla s Flygunem a Rob byl se Serbem za mnou, ale já jsem došla k vytázku. Já si myslím, že je to Rob. Oni tam byli spolu, jenom oni dva. A Melichar šel k ním. Já bych si zhodnul Flye, protože z ničeho nic, jo. Ale Melichar byl u tázku. Ale Rob opět dělá, Jsou dva vrazy a oni se noc nevodí, to nehážou. Oni ve dvou není hážou. Já si taky myslím, že pokud by to byl Serb a je to s ním Rob, tak... Dejte Flye, příští kolo Roba. Mazi... Nebyl ani jeden silence. Mazi, ale nebyl, to už by byl silence. Už by byl silence předtím. Jaj, ty píčo. Kad Mazi není impostor? Je impostor. On je impostor to za prvé a za druhé Liduška dala úplně logický důvod a stejně ji nikdo neposlouchal, ty vole. No protože to prostě přezve, no. Prostě Mazi něco řekne a netka se mu důvěřuje, to je... Jasně, no, ale... Doslova, Rob po druhé schválně dělá silence, když předtím nebyl jo, ani jednou. No. Rob silence už po třetí dneska. Ty vole. Dík za info. Nechápu, jak tohle mohlo projít, ježiši. Robe, už se cítíš dobře, doufám. Teď jsem si to jako, vykompenzoval. Ale Robův gameplay, jediný Robův gameplay je to, že prostě někoho zabije a pak nemluví při tom, že... Vole, to už, hele, počkej Robe, až budeš ve skutečnosti silenced. Až bude silencer, silencněte Roba. Jo, pak ho vyhoďte. Hele, Mazi, prostě s tím to byste nevyhráli, spíšte se s tím. S tím mě s Mazem byste nepokořili. Já jsem se nechal zabít, protože mi bylo Roba líto. Počkej, do vody šel. Liduška tam dala úplně dobrý důvod, ale prostě nikdo ji neposlouchal. Do vody šel. Jo, no. Aha, no. Do to rage quitnu. Většinou. Chlapíček. Jo. Chlapíček, ale. Ale unlucky, ty hry. Tak já jsem z něj vytáhnul, že ještě fakt killnul jsem ho, no. Vedry tu je. Počkej, do toho další lízu! Neodcházejte, okamžitě přestaňte Pepa. Odcházet! Pepa to no jasně, Pepa klasický, už nasranej. Ježiši, halo, Mac, dobrý. Halo. Halo. No dobré, už mi to jde. Už je tady. Hele, řekněte někdo Vedry mu, že ten kód má v té růmce. Nebo já mu to pošlu na Facebooku. Papíčkovi to... Říkám, že Vedry tu je. A to chlapíček se nerozloučil, jo? Proč nemůže být 11? Chlapíček uvolnil místo, no. Jako klidně 11 mohl... můžeme hrát, ne? Klidně mohl zůstat, no. Dejte 11. Tak těch 10 je ideální čas zase, teda čas počet. Je to ideálka, no. O, tak chlapíček, kdyby odešel jeden, tak ať přijde. Ale těch 10 je fakt dobře vy... Já nevím, že nikomu nepřišlo jako divný minulou tu hru, že... Mazi to strašně házel na Serba, ty vole, pak jsem to bylo úplně Normálně Mazi, ty vole, tam potom říká, no tak to musí být jedině Flygun, ty vole, úplně Roba hájí jak svině, ty vole, tady drží, ty vole. První kolo začal napadat, tak byl Rob právě, to mi přišlo divný. A pak normálně, vole, všichni krumejti votnou, ty vole, Melichara, to jsem absolutně nepochopil. Normálně, po druhé zkoušel silenced, i když předtím... Já jsem to viděl, kupte si tady moje NFTčko. Vyděláte miliony. Mazi a... Not a financial advice. A když moje NFTčko prodáte dalším mesíci lidem, tak máte pasivní příjem. Jo no. A řekněte mi, co byste chtěli v životě dokázat? Co je váš největší cíl? Kde se vidíte za 10 let? A čekáme teda na Vidryho nebo co? Kdy je, ale kurva. Já nevím, musíme ten miner. To je jediný způsob, jak prostě s lidma komunikovat do jejich Twitch chatu. Žádný jiný. Já nevím, jestli ano. Amprdící do hůz podpisem OJ Simpson. God damn it. To někdo koupit? Jak god damn it, prej mu tam napsali čekají na tebe a onem god damn it u toho, jak tam těží tunely v Minecraftu, vole. Tak proč se tomu skladuje potom? To je jak Pepa. Doslova i Pepa vypl Minecraft, tak ty vole, ať Vedry nedělá.
Jo, lepe, no, ale... Lepe, protože jsi gifted suby za CSko. Že? Je, jsou ty suby dneska za CSko, kurva. Oni přijdu až ve středu. Tak to je pěkně pozdě. A ne, nepřijdou na kanál milionu plus? Vole, tam viděl metla 15 tisíc a pak je Pavlovi peníze. Já si to nechal poslat v subech. Tam nedal ani tvoje jméno, ty vole, Pavle. To nebyl moje, já si to nechal poslat v subech. Aha, tak čí to byly peníze? Já Pavel, nevím. Pavel plive na charity, ty vole. Pepo, cože? Tady ty tvoje Pepo, to byly... Ty tvoje peníze, jsem Pepo. Jsem to dal ze svýho jo. Taky. To byly Pepovi prachy, no, ale... Ale těch moje Dušana, 7,5... Moje Dušana a... Resta. Lol. Jo, ale tak co ten vedry, jinak je těch chlapíček zpátky, jdem ještě jednu. Jako jo, jo, ty no. Píčo. Tak já myslel, vole, že to lívne kvůli tomu, že vedry už jako čeká. Rozumíš, v menu. A ne, že si tam, vole, kope tunely. Tak jako čeká na Discordu, ale to hraje Minecraft, tak asi jako zase defaultní místnost, můj Discord, no. On to furt nevypnul! No dobré, hey, dobré, ať to joinne okay. Chlapíček, mám ho v píči, nebo tady nejde čekat, kurva, co jsem. Jo, počkej, ne, dobrý, už jde, už to vypnul. Jaj, no, to je melodrama. Už to zapíná, už to Minecraftu nemůžeš lívnout jen tak. Počkej, to tam psal jo, no, ten miner, on se tam omlouval. Multiplayer rozum nemůže zapausovat, že jo? Multiplayer rozum nemůže... Hoši, já se ho strašně omlouvám, ale ten tunel vytěžím potom. Čus. Čau. Ty vole, tyhle vedry teď normálně skolabuje celá doprava v tom Minecraftu. Jste vykopal tunel, to je prostě kolaps normální. Bez diamantů. Vy jste do piči. Já jsem slíbil Pedrovi, že mu něco donesu, že jo, tak jsem se to snažil donést. Tak já prostě jsem lívnul bez toho, aniž bych se podřekl. Počkej, Pedro furt hraje, jo? Jo. Nemám Pedro. Myslím, že skončil, já nemusím říct vysrát. Vždyť už skončil, ty vole. Pedro říkal, že už má, vole, hraní v píči, ty vole, to bylo na toho sérum, co to vysere za měsíc. To, no. Dostat? Jediný Pedro přišel na to, že rybaření je Jo. Jediný Pedro přišel na to, že rybaření je fucking content, ty vole. Lepší než Minecraft. Já bych rybařil s GoPročkem na udici. Já bych to úplně, content. Já bych dělal chytání ryb z vás epizodů. Reflexi tady jenom se skinama. Je, epizodu bych udělal, že chytnu Candáta a tady v ní dám mušly a v ní bude bílá perla. Já jsem si zavolal potišej, co bych tě neslyšel. Slyším to, co na hovno. Start. Já nevím, kdo je.